V úvodním utkání série HC Hamé Zlín HC Oceláři Třinec si zajásali diváci na zimním stadionu Luďka Čajky už po 258 sekundách hry. Petr Macholda se trefil v dvojnásobné přesilovce. Tentýž sváteční střelec využil i následnou výhodu jednoho muže navíc. Už v 7. minutě šel místo Lakosila do třinecké branky Vojtek. Ten ale inkasoval už po 3 minutách. Branka padla znovu od modré, tentokrát z hole Blaťáka. Na další góly se pak čekalo až do třetí třetiny. Po Jančaříkově faulu se úspěšně zhostil trestného střílení Martin Hamrlík. Až v závěru trochu pokazil Murínovi oslavy 31. narozenin Martinek. Hokejisté Hamé potvrdili výtečnou bilanci v domácím prostředí. V posledních 10 zápasech tu inkasovali jen 5krát. Ernest Bokroš postrádal ve druhém zápase kapitána Okála, jeho protějšek zase Richarda Krále, ale i bez svého vůdce třineští tentokrát svého soupeře zaskočili. Už ve 2. minutě byl úspěšný obránce Jiří Malínský. Když pak v polovině prvního dějství překonal Murína osamocený Melenovský, odešel rozlobený nejlepší brankář základní části na střídačku a do branky se postavil Martin Altrichter. Jeho spoluhráči pilně ostřelovali Vojtka, který tentokrát dostal příležitost hned od začátku, ale překonal ho až v 19. minutě Jenáček. Jenže další puk už robustní muž v třinecké brance za svá záda nepustil. Naopak Altrichter kapituloval ve 39. minutě po akci Marka Zadiny, který ujel ve vlastním oslabení. Třinec si už důležité vítězství 3-1 nenechal vzít. Altrichter měl ještě trochu smůly, ale naštěstí zranění nebylo vážné. Teprve v 6. duelu v sezóně tedy dokázali třinečtí porazit tým trenéra Bokroše. Po zlínském dvojutkání byl stav série 1-1. Pátého března Richard Král v civilu na tribuně, naopak Igor Murín v brance Hamé Zlín. 4 000 diváků v Třinci zajásali v 27. minutě, kdy se prosadil důrazný Jiří Polanský. Ten výtečnou střelou zápěstím trefil přesně růžek Murínovy branky. Obrovitý a zdánlivě neohrabaný Vojtek v brance Třince čaroval, připsal si 32 zákroků a ani jednou nekapituloval. I Murín se činil, ze 30 střel pustil za svá záda jen jedinou. Zápas, jehož ozdobou byli oba brankáři, skončil fotbalovým výsledkem 1-0. Oceláři z Třince se ujali vedení v sérii 2-1. Elitní střelec Martin Hamrlík přemýšlel před 4. zápasem, jak vyzrát na fantoma Vojtka, jenomže oceláři byli znovu rychlejší. Už v 5. minutě překonal Murína Zdeněk Pavelek a jeho zásluhou vyhráli domácí první třetinu 1-0. Hned po přestávce se prosadil Petr Barinka, kterého trenér Bokroš v sestavě prohodil s Balaštíkem a po téměř 134 minutách zrušil kouzlo Pořízka v třinecké brance. Jenomže o 36 sekund později vypálil Jančařík a puk se nešťastně odrazil od Hamrlíkovy brusle do Murínovy branky. 104 sekundy před koncem třetí třetiny odešel zlínský brankář na střídačku. Navíc domácí hráli v oslabení a v powerplay se poprvé v sérii prosadil do té doby neproduktivní ostrostřelec Balaštík. Hosté v hodině 12. vyrovnali. V prodloužení gól nepadl a tak rozhodli samostatné nájezdy. Hned ten první proměnil domácí Kropáč, ale to bylo ze strany ocelářů všechno. Po střelci Hamé se činili Martin Hamrlík, Jaroslav Balaštík a také Petr Leška svůj úkol suverénně zvládli. A když Melenovský neuspěl, bylo jasno, klíčové utkání hráči Hamé vyhráli a vyrovnali stav napínavé a vyrovnané série na 2-2. K 5. zápasu série se všechno stěhovalo znovu do Zlína. V první třetině řádil domácí Petr Leška, v čase 6:14 cílel král zlínské produktivity do prázdné branky. Pak znovu domácí výtečně sehráli přesilovku a když Leška šikovně tečoval Hamrlíkovu střelu, bylo na stadionu Luďka Čajky veselo. Jenže na začátku druhé třetiny přišla zápletka. Domácí polevili a nechali Polanského vybruslit před branku a přehodit puk přes Murínův beton. O 76 sekund později pak bylo vyrovnáno. Pavelek našel Melenovského a mohlo se začít znovu. Třinci, který přišel o zraněného Pletku, byla osudná nedisciplinovanost. Ještě ve druhé třetině potrestal vyloučení Polanského táhlou střelou Zubíček. Když potom v úvodu třetí 20-minutovky dokončil Leška svůj hat-trick, zdálo se, že hokejisté Hamé jsou na koni. Jenže Štefankova střela o 54 sekundy později trefila přesně pravý horní růžek domácí branky.
Zlínští ale další drama nepřipustili. V nervózním závěru, který provázela řada faulů, 3 brankami dotáhli utkání k vysokému vítězství. Nejprve se trefil Ondřej Veselý. Pak se přidal probuzený kanonýr Jaroslav Balaštík, jemuž radost z gólu osladil Polanský. Polanský si za tento nesportovní zákrok vysloužil trest do konce utkání. O chvíli později ho následovali Vítek s Weissmanem. Domácí najednou byli k neudržení a svým dílem přispěli i náhradníci Tomáš Kárný a Martin Čech. Utkání, v němž domácí vypálili na Vojtka 55krát a ve kterém rozhodčí Homola s Nečasem rozdali 127 trestných minut, nakonec skončilo vysokým vítězstvím HC Hamé 8-3. Znovu s Martinem Vojtkem chtěli třinečtí odvrátit hrozbu vyřazení. To trenér Bokroš poslal do branky Altrichtera. Ten v utkání o postup do semifinále nepustil ani gól, předvedl za 70 minut hry 45 zákroků a spolu s bezchybným Vojtkem se po bezbrankové remíze 0-0 zasloužil o penaltové rozuzlení. Na nájezdy poslali do branky třinečtí trenéři Lakosila a na střídačku šel rozlobený Vojtek. Hned v první sérii se svým nenapodobitelným způsobem prosadil Martin Hamrlík. V zápětí vyrovnal domácí Zadina. Dalším zlínským střelcům se už nedařilo a tak rozhodla povedená střela Jiřího Polanského. Po Balaštíkovi, Leškovi a Barinkovi totiž neuspěl ani Veselý a tak oceláři vyhráli 1-0. Bylo jasné, že o semifinalistovi rozhodne 7. utkání. V klíčovém boji dostal důvěru zlínských trenérů brankář Murín, zatímco Pavel Marek použil osvědčeného Vojtka. Přestože měli domácí převahu, branku dali až v 39. minutě. Na trestné lavici seděl v té době Zadina a v přesilovce se trefil Martin Hamrlík. Regulérnost gólu musel potvrdit videorozhodčí, ale na obrazovce nenašel žádnou chybu a tak byl mimořádně důležitý první úspěch domácích na světě. Další branky ale nepřicházely a tak strach z komplikací zaplašil při třinecké powerplay až 21 sekund před koncem Jaroslav Balaštík. V rozhodujícím utkání porazili hokejisté HC Hamé Třinec 2-0 a postoupili do semifinále. Na stadionu Luďka Čajky mohly propuknout postupové oslavy.